No, tak já si myslím, že dnešní zápas se nám celkově úplně vydařil, protože si myslím, že jsme byli celý zápas lepší na balonu, líp jsme kombinovali, myslím si, že i ta celková organizace hry byla u nás lepší a myslím si, že jsme vlastně Jablonec, kromě té jedné šance, kdy dali břevno, nebo co to bylo, už jen břevno, tak jsme ho prostě do ničeho nepustili a myslím si, že jsme zasloužně vyhráli. Jo, pocit to samozřejmě bude lepší, ale to jdeme do každého zápasu s tím, že chceme prostě vyhrát a dneska jsme tu výhru potřebovali a myslím si, že nám hodně pomůže. Start samozřejmě povedený, ale tam vlastně bych ocenil všechny ty kluky, kteří tam byli v tom zakončení, protože vlastně asi tři hráči tam vlastně stříleli na bránu a Dominik vlastně byl ten poslední, který to dorážel, samozřejmě byl na správném místě, takže já myslím, že může být sám ze sebou spokojený. To bych neřekl, že bychom byli experti, jenom jsme prostě na Jablonec narazili v době, kdy jsme opravdu potřebovali vyhrát a naštěstí se nám to v posledních dvou případech tady doma povedlo. No tak je to paráda, vyhráli jsme, podařilo se mi střelit gól, strašně důležitý body a teďka se nám do té repropauzy bude dobře dýchat, budeme v psychické pohodě a strašně důležitý vítězství. Já to mám nejradši, když do toho můžu skočit rovnýma nohama, dneska se to povedlo a je to parádní pocit, no. Ještě se to vlastně umocnilo tím, že jsem střelil toho góla a pak to ze mě ještě tu druhou půli trošku spadlo a do budoucna doufám, že ty výkony budou ještě lepší. No, tak samozřejmě, že to bude asi drahý, to je taková klasika, ale je to příjemný samozřejmě. Teďka tady se nehraje na to, kolik to bude stát vagle, ale jsem samozřejmě rád a rád klukům do té pokladně, co přispěju. Přesně tak, je to jakoby důležitý pro všechny, pro naše hlavy, psychická pohoda, máme na čem stavět, můžeme se od čeho odrazit a to je důležitý. No. Myslím, že naše hra se bude ještě postupem zvedat, líp se sehrajem a doufám, že sezóna se vydaří. No a tam byl nějaký balon za obranu, myslím, že Pernica to vrátil ke mně, já jsem to posunul na volného Martina Haška, který vystřelil, odrazilo se to ke mně po druhý a byl jsem v tom souboji první a propálil jsem všechno, co šlo, zůstalo to, ten balon zůstal až v sítě, takže strašně důležitý. No. Tak byl to parádní pocit, no, po té výhře vlastně, když jsme slavili s ním u toho kotle, jak jsem měl si kůži a parádní pocit, fanoušci byli skvělí hned za tím vítězstvím a to vítězství patří i jim.